Má maminka má černé vlasy afro. Je normální postavy. Barva kůže je hnědá, na obličeji má píhy a má hnědé oči. Je hodně skromná, nemusí mít pořád nové oblečení a malovátka. Ráda sportuje, jezdí na kole. Inteligentní je velice a chytrá. Ráda se učí i ve 37 letech. Potřebuju víc. Ta rodina je úplně super, perfektní, ale bylo by to asi pro mě málo. Potřebuju se něčemu věnovat. Potřebovala jsem nové informace, pořád mě to někam tlačilo, nutilo. Takže jsem vstoupila do toho kurzu zdravotní sociálního pomocníka. Asi přemýšlíme všichni stejně. Moji klienti jsou většinou sociálně slabí. Radši jsem se vás chtěla zeptat, kdy máte penízky? 10. Až 10. No tak vás objednám až potom 10. do té Opavy. Pracovala jsem na magistrátě, pracovala jsem v neziskovkách a člověk už narážel na ty bariéry. Ta politika jako byla jasný, že to je to, co člověk, jako, když opravdu to chce změnit, tak musí do toho jít a musí do toho zvěrstva. No. On si jako třeba ten starosta neuvědomil, svým způsobem tam jako prostě teďka vyvolal takový jako obrovský napětí, že ty lidi teďka žijou v domění, že to tam jako je jak v Brooklynu a že tam prostě se dějou takovýhle věci. Záleží na tom, jestli je černý, bílej nebo oranžový, prostě se ta jednotka přidělí. Nejsou tady žádný diskriminace. A proto jsem v té komisi z tohohle důvodu, abych do toho trošku viděla. Aby to mohlo jít někam dopředu, tak i já musím pracovat sama na sobě. Vzdělání je důležitý. Já jsem říkala, že to je taková nová hodnota Romů. Ta myšlenka je někdy mnohem důležitější než všechno kolem.